Stát se rodičem je magický okamžik, ne? No, ne pro tohohle kluka, Rysa, který právě otěhotněl. Jeho kotě mělo svůj úplně první den, když ho přinesli, aby se s ním seznámil. Ale otec Rys měl velmi rozporuplnou reakci. Pokukoval po mláděti, pak po lidech a jeho oči prakticky říkali, to není moje. S každým malým, nejistým krokem, kterým se kotě vydalo směrem k němu, byl jeho výraz tím jasnější. To rozhodně nebyla součást jeho plánu. Ale otcovství nečeká na vaše svolení. To, co začalo jako trapné, legrační seznámení, se brzy proměnilo v příběh, který nikdo v centru nemohl přestat sledovat, protože někdy ti nejváhavější otcové nakonec zažijí nejnezapomenutelnější cestu ze všech. Než začneme, stiskněte tlačítko lajku a ujistěte se, že jste odebírateli a klikněte na zvonek, abyste nepřišli o žádný nový příběh. Ráno, kdy kotě dorazilo, a i už slunce pronikalo ostrým a jasným paprskem skrz vysoká okna v centru pro volně žijící živočichy Ridgeline v Asheville v severní Karolíně. Venku seděly modré hory pohodlně a jasně na obzoru. Uvnitř personál sotva dopil své první šálky kávy. Gus nespal zrovna nejlépe. Byl to 4letý rys, 8,5 liber svalů s žíhaným zbarvením. A posledních několik měsíců byl život v Ridgeline přesně takový, jaký měl rád. Předvídatelný, klidný a zcela zaměřený na sebe. Měl svůj venkovní výběh s dobrým šplhacím kmenem. Měl svůj jídelní režim. Měl plnou a nepřerušovanou pozornost personálu pokaždé, když vstoupili, což mu dávalo najevo s důstojnou lhostejností člověka, který ví, že je nejdůležitější osobou v místnosti. Věci byly dobré. Život byl uspořádaný. Gus neměl žádné stížnosti. Pak ale přišlo mládě. Jeho jméno, to kotěte, ne Gusovo, ještě nebylo rozhodnuto. Personál se stále hádal o to. Malé rysí kotě se narodilo před 2 dny samici jménem Rosie, zachráněnému rysovi, který přišel do Ridgeline na jaře předchozího roku. Rosie byla klidná, pozorná a naprosto neznepokojená celou situací rodičovství. Čistila své mládě, kojila ho a tiše ho tiskla k bříšku s efektivitou člověka, který přečetl všechny správné knihy. Kotě, co se týče, nedělalo nic jiného, než spalo, jedlo a vydávalo tenkou, váhavou křik, který zněl jako pisklavý pantátek na velmi malých dveřích. Ošetřovatelka volně žijících živočichů Carla Bowman, která pracovala v Ridgeline již 11 let, nesla kotě do přilehlé ošetřovny v měkké přepravce. Plán byl jednoduchý. Krátké dozorované seznámení, aby Gus mohl zaznamenat, že kotě existuje. Bez tlaku, bez očekávání, pouze kontrola povědomí. I rysy v péči někdy těžily z kontaktu s jinými rysy, i když tento kontakt většinou znamenal jen zírání a mírnou nedůvěru. Asi jen očichá vzduch a odejde, řekl Marcus, nejmladší člen personálu, který tam byl dost dlouho, aby zněl sebejistě, ale ne dost dlouho na to, aby věděl lépe. Carla na něj dala pohled, který si vyhrazuje pro taková prohlášení. Postavila přepravku poblíž Gusova vnitřního odpočívacího místa a odemykala přední panel tak, aby zvuky a pachy mohly unikat ven. Kotě, přesně podle očekávání, vypustilo svůj křik. Ten tenký, pisklavý, miniaturní škytavý zvuk, který nesl veškerou naléhavost tvora, jenž žil 48 hodin a měl k tomu velmi silné pocity. A Gus, který seděl uprostřed podlahy a pročistil si levé tlapky, se zastavil. Otočil hlavu směrem k přepravce. A jeho uši se natočily dopředu jako 2 malá radary přijímající nový signál. Pak se na jeho tváři objevilo něco, co nikdo dříve neviděl. Čelisti mu mírně poklesly. Rty se stáhly dozadu. Celé tělo mu na okamžik pocítilo slabý, neovladatelný třas. Taková reakce, jakou byste měli, kdybyste otevřeli odpadkový box a našli něco, co jste neobjednali a nechtěli. Jednou silně zakroutil hlavou, jako pes, který si setře vodu. Vypadá to, že má reflex gag, začal Marcus. Jo, má. Gus si zavřel tlamu, otočil se s důstojností, šel na druhou stranu místnosti, sedl si zády ke přepravce a začal si znovu čistit tlapku, jako by se nic nestalo. Kotě zakňučelo, Gusův uši se zachvěly. Neotočil se. Carla zaznamenala do svých poznámek den první seznámení, nežádoucí reakce, možná citlivost na zvuk. A to byl profesionální způsob, jak napsat, otec se zakuckal a odešel. Zavřela propisku a podívala se na Marka. Marcus se zadíval na Rysa. Rys si čistil tlapku. Zkusíme to ještě pár dní, řekla Carla.
O 4 dny později měla kotě stále zavřené oči, ale vyvinulo si výraznější pískání a překvapivě velkou osobnost na něco tak malého jako večeřová rolka. Bylo pojmenováno Pip podle hlasování personálu, kdy 3 lidé hlasovali pro Gus juniora a ihned a hlasitě byli přehlasováni. Rosie nadále odváděla skvělou práci. Pip pokračoval v jídle, spaní a v zaplavení ošetřovny hlukem. Gus zatím téma neotevřel znovu. Naopak, zdál se být ještě záměrnější při otáčení zády od směru ošetřovny, jako by to mládě byl účet, který se rozhodl neotevřít. Karla to zkoušela znovu. Tentokrát vzala Pip do hlavní místnosti v náručí, místo v přepravce. Byl volně zabalený v flícové utěrce a je malé žíhané tlapky visely přes její prsty, růžová tlamka otevřená v jeho charakteristickém písknutí. Seděla na podlaze, asi 2 metry od Gusova místa na kmeni uprostřed místnosti, kde dělal, co dělal vždycky, nic, a přitom dával dojem, že něco důležitého dělá. Gus se na ní podíval. Podíval se na věc v jejím náručí, pak se zase podíval na ní. Jeho výraz, v kolektivní paměti všech, kteří pracovali u Ridgeline, by se dal popsat jediným slovem. Nikdy jsem to v životě neviděl a nevím, od čeho očekává, že budu. Pak se velmi záměrně rozhlédl po místnosti, jako by kontroloval, jestli někdo jiný nemůže do toho zasáhnout a vyřešit to. Nikdo se nepohnul. Marcus, který tiše seděl v rohu a předstíral, že si prohlíží svůj seznam, nezasáhl. Gus se podíval ke dveřím. Dveře se neotevřely. Slezl z kmene, nikoli směrem k Pipovi, ale od něj. Přesunul se přes místnost tempem, které nebylo úplně spěšné, ale bylo jasně účelové, a posadil se u misky na vodu, která byla v nejvzdálenějším rohu od Karle. Pak seděl velmi vzpřímeně a civěl na zeď s důstojnou mimikou muže, který čeká na autobus. O jehož příchodu doufá. Pip pískl. Gusova ucho se přitisklo. Podíval se na něj na okamžik, nabídl Marcus. Podíval se na strop, řekla Karla. Stejným směrem, zapsala do svých poznámek. Den 5. Subjekt ustoupil. Žádná gaga reflexe. Zlepšení. Udržoval vizuální vyhýbání. Poté, protože byla upřímná vůči sobě, dodala. Výraz odpovídající někdo, kdo předstírá, že svého vlastního dítěte nezná. Vrátila se a podtrhla tu poslední část. Pak se na chvíli cítila trochu provinile, ale rozhodla se, že Gus si poznámky nepřečte a nechala to být. Obrat přišel na 11. den, a to nejméně důstojně možným způsobem. Pip otevřel oči. Ne úplně, nejasně. Stále měkce mléčně modré jako novorozená bobcatí koťata, ale otevřené. A z jeho očima přišla nová schopnost. Pip mohl pohybovat. Ne dobře, ne rychle, ne s nějakou koordinací, ale mohl se pohnout, což znamenalo, že když Karla toho rána postavila na podlahu hlavní místnosti, což Marcus popisoval jako další pokus, Pip nezůstal tam, kde ho postavila. Třepotal se, naklonil se doleva. Zase se převrátil zpět. Přímo se vydal směrem Gusovi, pískavě mávajíc. Gus dělal na místě své obvyklé nic a sledoval tento přístup s výrazem, který procházel několika jasnými fázemi. Nejprve klidná lhostejnost, pak mírné překvapení. A nakonec specifická poplachová reakce člověka, který si uvědomí, že věc, která k němu míří, nemá tušení, co dělá a s níž nelze rozumně jednat. Kdy odskočil o krok zpět, Pip se taky vydal dopředu. Gus ustoupil znovu. Jeho oči byly velmi široké. Uši mu dělaly rozporuplné věci. Jeden byl natočený směrem k Pipovi, možná s otázkou zvědavosti. Druhý ležel přitisknutý ke kůži v postoji, který každý zaměstnanec Ridgeline později popsal, nezávisle na sobě a bez vzájemné konzultace jako paniku. Ustupuje, řekl Marcus z rohu, šeptaje bez důvodu. To vidím, šeptla Karla taky bez důvodu. Pipovi nohy selhaly. Spadl stranou na podlahu, tak jak to dělají jen velmi mladá zvířata a velmi unavení batolata, naplno odhodlaně, bez pokusu zachytit se, a dopadl 3 od Gusova předního pravého tlapky. Ležel tam na boku, tlapky ve vzduchu, pískání stále běželo, zjevně neznepokojeni pádem. Gus se na něj podíval. Podíval se na Karlu. Podíval se zpět na Pip. Dal koťátku velmi dlouhý pohled. I Karla to později popsala jako pohled muže, který právě dostal účet za večeři, kterou si neobjednal. Gusův nos se pohnul. Pipova tlapka, zřejmě jednácí bez podnětu z Pipovy strany, slabě mávala na Gusovu nohu. Gus se nepohnul. Neutíkal, nezvracel, neustoupil do koutu s miskou na vodu. Jen tam stál, díval se na tohoto malého skvrnitého tvora, který zjevně rozhodl, že jeho tlapa je cílem.
Pak Pip znovu pískl a Gus si sedl, ne s nadšením, ne s teplem, s pomalým, rezignovaným sedem člověka, který zkoumal situaci ze všech úhlů, nenašel žádný únik a přijal, že takto je teď život. Seděl vedle Pip s pevnou důstojností člověka, který se zúčastní akce, na kterou nedostal potvrzení, a díval se přímo před sebe. Karla psala tak rychle, že její rukopis byl téměř nečitelný. Den 11. Subjekt zůstal přítomen. Udržován fyzický kontakt. Žádná negativní reakce, žádný ústup. Pip se dotkl tlapy subjektu. Subjekt to toleroval. Podívala se vzhůru. Gus a Pip leželi vedle sebe na podlaze. Koťátko stále rozvalené na zádech. Dospělý stále vzpřímeně sedící a civící do prázdna s výrazem nejvyššího osobního utrpení. Přijal to, řekl Markus. Přijal to, souhlasila Karla. Není s tím spokojený, ale přijal to. Do 3. týdne personál přestal nazývat ten začátek předsvadin představením a začal tomu říkat vztah, i když toto slovo používali opatrně, protože Gus vůbec nezměnil svůj výraz. Pořád vypadal jako někdo, koho natáčejí bez jeho souhlasu. Toleroval Pipův přítomnost jako starší zaměstnanec, který trpělivě snáší nového kolegu, který klade příliš mnoho otázek s rezignovanou profesionalitou a občasnými výhledy na toho, kdo dohlíží. Pip mezitím rozhodl, že Gus je nejlepší věcí v místnosti a možná na celém světě. Kdykoliv Karla položila Pipovi na zem, šel přímo k Gusovi s naprostou jistotou, že nikdy nebyl odmítnutý. Vylezl na Gusovi přední nohy jako na rampu, šáhl na Gusův ocas silou, která by nebyla přiměřená tak malému tvorovi. Vzbudil se u Gusova boku a tam usnul, jeho skvrnité břicho stoupalo a klesalo, zjevně přesvědčen, že našel ideální místo na spaní. Gus to vydržel. Vydržel s výrazem, který si začali zaměstnanci fotit, protože byl opravdu něco, co ještě nikdy neviděli. Dospělý bobcat, zachycený v úplném rezignovaném stavu, sedící úplně nehybně, zatímco ho koťátko používalo jako nábytek, hledělo přímo do kamery s výrazem, který jasně dával najevo: potřebuji, abys pochopil, že jsem s tímto nesouhlasil. Někdy tam Pip usnul přímo tak, jak byl, a využíval Gusovo rameno jako polštář. Malé tlapky schované pod bradou. Gus seděl dokonale, klidně tak dlouho, jak to trvalo, v postoji člověka, který se rozhodl nehýbat, aby se nezhoršilo něco horšího. Fotky putovaly na sociální sítě centra. Popisek byl jednoduchý. Otec energie. Sekce komentářů se stala fenoménem. Do 48 hodin byl příspěvek sdílen více než 12 000krát. Komenty byly téměř výlučně muži, kteří označovali své ženy nebo přítelkyně s vzkazy jako "to jsem přesně já, když si řekla matce, že může zůstat na týden." A stejná energie, jako když jsme dostali štěně a řekla jsem, že ho nechci. Ženy odpovídaly fotkami svých manželů držících miminka s identickými výrazy. Veterinář v taxonu komentoval, že Gus projevuje klasické chování vyhýbání se konfliktům v kombinaci s nečekanou habituací a pod ním bylo přes 40 odpovědí s názvy "Pane, on prostě nechce být tady." "Tak nemusíte to dělat vědou." Karla četla komentáře u svého stolu a smála se, až se jí zalily oči slzami. Markus vytiskl 20 nejlepších komentářů a vložil je do složky označené jako PR krytí Guse, kterou ráno našla na svém stole. Chtěla říct něco o prioritách. Neřekla nic. Přidala složku do spisovací skříně, pod kým místní zpravodajská stanice v Asheville zavolala. Reportérka Linda Forsyth, která pokrývala jak příběhy o lidech, tak počasí na víkend, přijela v úterý do centra a sledovala odpolední sezení přes pozorovací okno. Pip se klopítavě vydal směrem k Gusovi. Gus ustoupil. Pip se vydal rychleji. Gus dělal pohled na kameru. Linda Forsyth, která to dělala už 16 let a opravdu si myslela, že už viděla všechno, si přikryla ústa prsty a nezmohla se na slovo celý půl minut. "To musím mít na videu," nakonec řekla. "Daj, všichni to musíme mít na videu," řekl Markus. Segment se vysílal ve středu a dostal více hovorů než pokrytí posledního okresního veletrhu, který měl na programu výstavní prase a menší spor o způsobilost k ocenění, o kterém měla polovina okresu názory. 3. týden přinesl vývoj, který změnil Gusův postoj k věci, i když jeho tvář to nikdy nepotvrdila. Pip se stal dost silným na to, aby zvládl 2 věci. Vylézt bez pádu a kousat, ne tvrdě. Jeho zuby byly sotva vidět, ale s cílenou záměrem objevil, že Gusovi chomáčky na uších jsou perfektní velikostí a tvarem na útočení a opakovaně je napadal s odhodláním, které měl někdo, kdo našel své poslání.
Gusovo ucho se sploští ve chvíli, kdy se Pip přiblíží, pak se škubne zpět, když je koťátko rozptýlené, jen aby si Pip všiml ucha znovu a začal celou kampaň od začátku. Pořád se vrací, řekl Markus jedno odpoledne, když sledoval z druhé strany místnosti. Vždycky se vrací, řekla Karla. Dívej na Guse. Markus sledoval. Gus seděl čelem ke oknu, předstíral, že koťátko tam není. Pip se plížil k uchu. Gusovo ucho se škublo zpět. Pip zastavil. Gusovo ucho se znovu posunulo dopředu. Pip na něj vrhl skok. Gus se naklonil zpět tak akorát, aby ho Pip minul, přepadl a udělal plný kotoul přes podlahu. Pip vstál, potřásl sebou a šel znovu do útoku. On to dělá schválně, řekl Markus jedno odpoledne, když na něj koukal z druhé strany místnosti. Celý týden to dělá, řekla Karla. Nikdy mu to úplně nedovolí zastavit, jen mu to stačí, aby minul. Markus zíral. Hraje si s ním? Nikdy by to nepřiznal, řekla Karla. Nemluv o tom nahlas. Byla opatrná, protože věděla, že když Markus řekl Gus, hraješ si s ním? Gus se otočil, podíval se na Markus na plnou 3 sekundy a pak velmi pomalu přešel na druhou stranu místnosti a posadil se. Jeho výraz říkal, netuším, na co se ptáš a považuji tu otázku za urážlivou. Pip ho následoval. Gus se podíval na strop. Do doby, než Pip dosáhl 5 týdnů, už uměl běhat. Ne elegantně. Stále špatně zatápěl do rohů a jeho zadní nohy měly tendenci přeskočit přední na zatáčkách, čímž se dostával do bočních smyků, které se nikdy nezdály očekávat. Ale uměl běhat a většinou běžel právě k Gusovi. Gus přestal ustupovat. Bylo těžké říct přesně kdy, protože se to dělo pomalu a bez oznámení, tak jako většina důležitých věcí. Jednoho dne si personál všiml, že Gus není v rohu, když Pip přišel. Byl uprostřed místnosti. Další den byl blíže ke dveřím, kde Pip obvykle vstupoval. Jindy byl přímo tam, jak když Karla přinesla koťátko, seděl vzpřímeně a ostražitě sledoval pohyb dveří. Stále měl ten výraz. To bylo nevyjednatelné. Guse v obličeji si udržoval postoj, že celá tahle situace je na obtíž a narušení. A není to to, co si představoval pro tuto etapu svého života. Ale jeho tělo si tiše zařídilo jiné věci. Seděl s Pipem odpoledním sluncem, které prosvítalo skrze okna. Dovolil koťátku spát na svém boku, což Pip dělal každý den bez výjimky, s jistým uvolněním člověka, který se nikdy nehnul. Občas, když Pip byl rozptýlen hračkou nebo pronásledoval smítko prachu po podlaze, Gus ho sledoval s výrazem, který, když ho zachytíte správným úhlem za správného světla, ještě předtím, než si uvědomil, že na něj koukáte, vůbec nebyl rezignací. Byl to něco tichého. Něco, co nemělo moc slov. Karla to jednou zachytila. Jej vstupovala z úložného prostoru a skrze okno ve dveřích viděla Guse, jak sedí v odpoledním světle a sleduje Pipovu pokus o úder do zavěšené hračky s veškerou soustředěností člověka, který dokončuje velmi důležitý úkol. Guse měl přední uši. Jeho ocas byl pečlivě stočený kolem nohou. Jeho výraz v té půl sekundě předtím, než si uvědomil, že je tu, byl poklidný. Jen poklidný. Jako někdo, kdo sleduje něco, co nečekal, že bude milovat. A zjistil, že ano. A ještě není úplně připraven to přiznat. Pak uslyšel dveře a jeho obličej se zase změnil na standardní urazený výraz. Podíval se na ní. Podíval se na podlahu. Česal si tlapku. Nechala ho být. V odpoledne, kdy centrum zveřejnilo video, jen 30 sekund natočených Markusovým telefonem, na kterém Pip pokusil vylézt přes Gusův ocas, zatímco Gus sledoval s jeho typickým výrazem mučednické vytrvalosti, i komentáře nepřestaly po 4 dny. Video ukazovalo Guse sedícího v kousku odpoledního světla, Pip odhodlaně obcházejícího ho dokola a každých pár sekund se Gus podíval na kameru s výrazem, který jasně říkal: Vidíš to? Vidíš, s čím se potýkám? Internet jako kolektivní entita se cítil hluboce viděn. To je můj manžel, jak objevuje, že naše batole našlo jeho nástroje. Četla se jedna reakce s 47 000 lajky. Ten pohled na kameru. Četla se další. On ví. On naprosto ví, že ho někdo přihlásil do toho. Táta Kojot řekl, že jsem o nic nežádal, ale budu to chránit svým životem. Ta poslední měla odpověď, která zněla: to je celý ten příběh, že? A získala víc lajků než původní příspěvek. Karla ten komentář vytiskla a nalepila na nástěnku v odpočívárně. Neřekla proč. Nikdo se neptal. Ve čtvrtek ráno, 6 týdnů po Pipově narození,
Přišla personálka a našla Guse a Pip už v místě s odpoledním sluncem u východního okna. Zdálo se, že tam byli už delší dobu. Fleece deka, kterou Carla každý večer nechávala na podlaze pro Pip, který ještě potřeboval doplňkové teplo, byla schrnutá u Gusova boku. A Pip byl úplně uvnitř, viditelný jen jako malá tečkovaná hmota. Gus byl vzhůru, seděl vzpřímeně, hlavu vztyčenou, čelil místnosti tak, jak to dělají bobci, když považují místnost za svou odpovědnost. Když přišla Carla, podívala se na něj. On se na ní podíval. Na okamžik setrval v jejím pohledu, pak se podíval zpět na místnost, pak na koťátko vedle sebe a pak zase na Carlu. Výraz na jeho tváři byl objektivně stejný jako od dne 11. Nízký, trpící výraz tvora, který byl svěřen roli, o kterou se nepřihlásil. Ale teď v tom bylo něco jiného, něco usazeného. Výraz někoho, jak kdo přesně ví, kde má být, i když by si přál, abys to moc neřešil. Carla šla pro krmivo a vybavení. Neřekla nic, nemusela. Pipovo ucho se při spánku pohnulo. Gus ho sledoval. Jeho vlastní ucho se pohnulo zpět jen jednou, sotva, jako reflex, nad kterým nemá úplnou kontrolu. Pak pozvedl bradu, podíval se na zeď a znovu zaujal důstojný postoj bobra, který má všechno přesně tak, jak chce a za žádných okolností na tom nebude dělat velkou vědu. Venku za okny byly modré hřebeny měkké a teplé v jarním světle. Centrum bylo klidné. Káva už byla připravena. Svět pokračoval bez velkého povyku. Někam v odpočívárně na nástěnce byl vytisknutý komentář. To je celý ten příběh, že? Bylo to tak.